Okay, takže máme po registraci vyfasované čísličko. Teďka čekáme na lano a jdeme si dát první trénink. Bike mám nastavené docela dobře, tak uvidím, jak to půjde. Ok, pokus číslo 2 jedem. Počkej, jedu. Ty vole. To je mega dobré. Zajímavé dost. Ale nedoletěl jsem to úplně. Takže no, myslím, že to je jedno. Jo. No. Nemáš zaplou helmu. No. Si zapni, vole. Se to zapíná. Ano bože. Hej, já bych poslal úplně všechny skoky, které to jsou. Jo? Jo. OK. A nemusíme jít naplno, jo? Soustřed se na tu skoku. Jo. No ty piče, místo Čínu. Kurma, to je nejlepší tady. Tohle banehopem? Ale ještě jsem to nedával. Jako tady to je, že? Tak tady tohle bychom mohli odpálit a jenom to tak přijet. Jo? Chceš to vytáhnout? Tak pojď jako první ty, já se podívám pak já. Okay? No piče, já nevím. Já nevím, jestli to jdu, ty vole. Jo, dobrý. Je to fakt v pohodě, jenom si tam nadhoď to přední. Jo, ale to fakt stačí. Můžeme pak i spolu se dát. Dobré. Okay. Tady asi není moc co najíždět. Ne, to ne. Tady na konci bude ten velký skok, že? Jo. To si vytáhne a pošle, ale přijde, že ta hrana je vyšší jak ten odraz. Jo, jo. Já ti pak ukážu ještě jeden skok a to se ti bude líbit. Tady vrchem. Vrchem to vem. Zajímavě nám to. Je to vykosaná. Dívej. To bych si dal.
Jo? Jdem? Ono ještě tam vzadu to je jeden, tak abych se šel na něho podívat, no. Jo. Dejte like, teď odběr a můžeš. zvoneček, aby jsme nepřišli o žádné videjka. Správně. A co jdeme teďka dělat? Teďka jdeme hecovat. Pěkně, jedeme. Jdeme tady poslat takové dva. Taková rovinečka. Jo, takže já už jsem tam ukazoval ten první a zatím ještě dám taky kameny, který byl i v minulém videu, takže... Počkej. Takže můžu Já jet? jsem tady kam tak uklouzne. Můžu? Jo, neuždí mi, prosím. Jo. Jo, tak oba dva nezastav na tom druhém, prosím. Když tak já zastavím. Jo. Dobré. Jedu. Co? Ne. Zase ta patka. Ne. Co se stalo, kámo? Ne. Já jsem zlomil hasku. Fakt. Jo, já mám zamotanou v kazetě. Ne. Kurde. Ne. Ty vole. A zlomil jsem všechny špajchle skoro. Dobré. A myslel jsem, že jsem zlomil rafik podle toho zvuku. Šel jsi tam první? Jo, na pohodu, já jsem to doletěl úplně do dopadu. Já jsem to doletěl? Co? Doletěl jsem to? Jo, oba dva jsme měli výbornou rychlost, jsem si to potáhnul. Ty vole, jak teď s tebou dolů, jako. Tak já to sejdu, ale to největší blbost, kámo. Máš asi 4 špajchle zlomané. Já vím. No, super. Káňon neumí dělat patky. Řekni to na kameru. Co? No, řekni to. Co si Káňon, myslíš? kámo, káňony si nekupujte prostě, to je hrozné. Oni mají duté šrouby, kámo, chápeš, na tu patku. A kolika to je šroub za poslední rok? 6. 6 šroubů zlomených za patku. A kolik jsi zlomil přihazek? 6 šroubů, 6 patek, po každé se mi... Jednou se mi zlomil šroub, ale po každé se mi prostě závid zlomil, prostě závid zmizel z ničeho nic, vždycky. Já jsem třeba sjel schody, urvalo se to, jednou jsem udělal skvělé toto, byl jsem chtěl udělat drop test, a ona se zlomila, to jsme byli před kinem, to si Je to pamatuju. tak. A kolik jsi na tom odmrdal přihazovaček? 2. Ne, žádnou. Ona to vždycky přežila, jedno se ohnula, ale spravil jsem ji. Já myslím, že tohle už asi úplně nespravíš. Jo, spravíš, ne? Na single speed. Co? Na single speed. Ne, to už jsme řešili, ono to bude tahat zadní stavbu. Jako asi ono. Tak co teď, jak to vymyslím? A? Pojedu bez řetězu, No vole, asi 3 špajchlema, jo. to je jedno. Jak to trčí ta špajchla, super. Tak mám jet? Nebo No, asi ne, tak že? jako klidně je, ale asi dáme srazu studánky, ne? Mhm. Nebo tak vždycky si sjedeš nějakou pasáž a počkáš mě, nebo? Dobré, no tak já si teďka sjedu něco a počkám. Si dám helmu na hlavu, to kole vezmu do rud. Na zadání. Dobrý, no tak můžu jet? Dobré. Já tě tam počkám po tohle pasáži. Jo, já jdu rychle jako. Okay.
Tak jo, takže máme po tréninku, teďka jsme dávali jeden s tím Sebanem, který bohužel teda nejede, protože urval tu přásku v té poslední části. Bohužel jsem pak nenatočil ještě tu spodní část, ale to teďka natočím v závodě, tam nebudu zastavovat. Mám to najete, snad to dneska padne, uvidíme, věřím v to. Mám tady velké naděje, tak uvidíme, jak to tam bude, no. Teďka jdeme lanovkou nahoru. Budu startovat po té naději, což je kategorie pod náma, já jsem kadet. Jsem zahřátý všechno, mohlo by to dneska padnout, mám ty skoky naskakané, stoupu mám nalítanou. Takže snad to tam dneska padne, uvidíme. Je na to nějaká šance, ale nikdo neříká nikdy, takže. No a zároveň posrat se může cokoliv, takže na to nebudu moc sázet a spíš to zkusím tak užít, když tak prostě přijde. Když tak to prostě tam padne, no. Musíš ho pipnutí, jinak napito, nejdeš. Dobrý. Tři, 2, 1. Tak, jeď.
Dobrá, všechno v pořádku? Stej nám na úli. Pojď. Mám vám co prát. A druhé v pořadí tady máme kategorii kadet. Kadet, jo, to řeknu právě. A nechceš? 2009-2011, kategorie kadet. Na třetím místě Kufa Denis. Pojďme. Pojďme, kadete, pojďme. Na druhém Prokeš Jakub. A Max Tenglet. Na třetím místě. Koukám, tam je napsaný ne, dobrý. Já žezí dneska, špatně. Ale já vždycky koukám, jak fakt ti kluci jezdí